Vítejte v mé další video recenzi. Dnes se podíváme na jednu velmi zajímavou aplikaci, kterou jistě znáte pro iOS zařízení. Je to Real Racing 2. A my se samozřejmě se mnou podíváme na verzi pro Mac OS X, která je famózně provedená. Real Racing 2 hlavně disponuje nádhernou grafikou, reálnou simulací chování aut, velkým počtem okruhů a reálných aut nebo skvělým zkombinováním různých funkcí. Ve hře si můžete budovat svou kariéru, zkoušet překonávat své nejlepší časy, hrát online přes váš profil na CloudChell nebo si jen jezdit vybrané trasy, jak chcete. V kariéře si mimo jiné také lze upravovat profil, prodávat nebo nakupovat auta a ty si pak také vylepšovat nebo upravovat jejich barvu. Ovládání Real Racing 2 pro iOS bylo perfektně vyřešeno akcelometrem. U Macu by to sice mohl být problém, ale není. Máte na výběr ze tří typů ovládání. Prvním typem ovládání je ovládání šipkami nebo klávesami VSAD. Druhým druhem ovládání je využití trackpadu. Jen přejíždíte prstama doleva nebo doprava a auto zatáčí. Pro brzdu kliknete a jinak se vám přidává rychlost automaticky. Třetím a nejšikovnějším typem ovládání je využití iZařízení. Stačí mít iZařízení s Wi-Fi a browserem. Tam pak zadáte adresu, na které vás online služba CloudChell spojí s vaším počítačem.